Takže ahoj, dneska si zahrajeme hru zase Combat Arms. Najdeme si nějaký server. Třeba Kill Creek. Tak zkusíme Oilery. Ne, můžeme. Tak zkusíme Sniper. Jo. Tak si dáme do výbavy nějakého snipera. Možná se vám to bude lagovat, ale je to chyba bandikábu. Za to se předem omlouvám. A i mně se ta hra laguje kvůli tomu. Jsem na nočasu ještě stahuju Team Fortress 2, takže to není zrovna moc nejlepší kombinace. Ten byl mazaný. Ani bomby pokládat nemůžeme, další nevýhoda. Tak si vyměníme nějakou. Špuj oči. Teď byl venku, mám ještě zmrzlý prsty, takže musím rozhýbat pořádně. Vidíte, že hraju za bravu. Pokud tam máte reklamu bandikamu, tak s tím nic neudělám. To je po něm. Tak se jdeme někam zakempit. Nikde nikdo, tak půjdeme na střechu. Tam byl nějaký nezboda. To byl blbý nápad, tak stoupat. Mě sniper bavil, ale ne proti tady takovým úrovním, jako to jsou hrozně profesionální. Já tu hru hraju asi 14 dní, ani to ne, takže na tak to hraju chvilku, tak mám celkem už dost vysoký level. Se podíváme na někoho, jdeme nahoru. I když se to laguje, tak se to občas dá. Na takový souboje zblízka si většinou nezaměřuju, protože už vím, že ta sniperka jde jako střílet před vás. Tak to je někdy zbytečný si zaměřovat, ještě to se nedá potom, když je blízko u vás. To jsem neviděl, do toho. Zrovna dneska mě vypršela jednodenní lhůta na sniperku, která byla jedna z mých oblíbených. Takže škoda, tady na ten level by se úplně server by se úplně nádherně hodila. Ani pušku s tlumičem nemůže, to by bylo fakt nefér. Přebijeme si.
Já jsem se chtěl vyhnout. Nevadí. Podíváme se. Podle mě jedním z nejlepších sniperů jsou Němci, protože ti to fakt umějí hodně dobře. Prohráli jsme. Já jsem měl zrovna poslední kill, že mi zabil on mě. Si dáme roletu. Podívám se pro jistotu na čas, protože bandika můžu natáčet jenom 10 minut, což je nevýhoda. A zase je zdarma. Vlevo dole můžete vidět současný procent a za 90% levelu, to znamená, že za nějakých necelých 10 se mi otevře další level. Zkusíme, dáme si, dneska jsem si koupil na M16 zaměřovač, optiku, dáme si zrovna optiku. Tak zkusíme na tradiční sniperské mapě Kill Creek, zkusíme jít s 2 SMGčkama. Aha, teď to je jenom na primariamu. Hraju za Bravo, jak jste si na vrchu mohli všimnout. Mám celkem dobře vylepšenou. Mám celkem dobře vylepšenou s tlumičem pistolku, nevím přesně jak se jmenuje teď. Double. Já nemám náboje. Podíváme se na nějakou mrtvou. Tak ten mi dal hnedku. Nesnáším zombíky. Tak primární pušky se asi, sekundární se asi nebo sebrat nemůžu, takže nevýhoda tohoto levelu. Vše po něm. S těma lagama to je ještě horší než normálně. Zase nemám náboje. Nevýhoda tady té pušky. Na něj jdeme s nožem. To se nepovedlo. Tak toto je asi z dnešního natáčení všechno. Já se s vámi rozloučím a u dalšího dílu z Combat Armsu ahoj.